Čusá, jsem Živinejka, dneska jsem Živinejko z Minecraftu a dneska tady máme pokračování mapy Super Hero Jailbreak, kde se pokoušejí 4 superhrdinové dostat z nějakého podělaného vězení, kde byli teda chycení, nevím jak se tam teda jako dostali. Nicméně teda minule jsme se z tohohle vězení dostávali pomocí 2 superhrdinů, a to konkrétně tady tohohle Captain Coola a tady tohohle Exploda. Díky těm dvou jsme se minule dostali ven, takže dneska to budeme zkoušet za další 2, dneska to budeme zkoušet za tuhletu Actigirl, což by měla být nějaká holka, která umí hrozně moc jako rychle běhat, skákat, všechno možný. A pak tady máme Poseidona, který umí teda manipulovat s vodou, na to jsem hrozně zvědavý. Takže máme se rozhodovat, co těšit lidi, pokud se vám bude rychle líbit, nezapomeňte hodit like a samozřejmě můžete mi napsat do komentářů, jaký se těch superhrdinů máte asi jako nejradši, pokud jste viděli i to minulý videjko, takže jo, asi tak. A pokud nebylo 800 lajků, bude to vážně paráda, takže jo, 800 lajků a bude to topovka. Nicméně, jdeme se do toho vrhnout, dáme si tady Actigirl. Ještě samozřejmě předtím, než si tu Actigirl takhle jako nějak na ní podíváme, tak si samozřejmě dáme její skin. Takže já si ji tady jenom rychlosti zvolím, protože to je prostě pecka, když tady můžete dát ještě ten skin. Bude vypadat takhle nějak, ty kráso. Takže já budu mít dneska holčičí skin, ty kráso. OK, jsem holka! Nice. Hej, a vypadá to super, hrozně mám toto FOVčko, ty kráso, to je strašně úplně hrozně obří. Já to koukám, že mám asi, jo, mám dokonce, teda, můžu skákat, jasně. A jestli si budu dokonce i rychlejší, no, jsem rychlejší jak sviň. OK, tipy. Look out for green markings, they will lead you to unique escape route. A powers, run faster and jump higher than anyone else. OK, takže můžeme teda skákat a běhat rychleji než kdokoliv jiný. No to už jsem si teda všiml, jde, já jsem šel špatným směrem. Ale, OK, vypadá ta holka zajímavě, vypadá zajímavě. Takže nejdřív si najdeme teda její unikátní nějaký teda východ. No to jsem docela dost zvědavej, podle mě to bude tam někde nahoře, tam jsme byli teda už minule. Teď to je teda pro toho Poseidona, jasně. Teď teda, on tady teda jako nemůžeme nic dělat, ale OK, půjdeme teda se kouknout nahoru. Tam sebereme rychle i ten, tu páčku, tyhle se to je rychle jak sviň. Si myslím, že mám takový speed 5 nebo takhle něco, já nevím, fakt jako strašně rychlej jsem. Víte to? Tady máme zelenou, takže já si myslím, že tady rozhodně bude nějaký východ pro nás. Jenom to musíme teda najít. Takže tady máme teda Česku, kde máme páku. Tu páku si tam rovnou teda strčíme a jdeme to otevřít. Šup. Paráda. To se nám už otvírá a můžeme projít. Paráda. Takže hele, koukám, že zelenou máme tady, takže půjdeme tady tohoto cestou s touhletou Actigirl, ty kráso. Koukám, že teda zelená vede tudy. Tak jako mám přestalo to skákat, jo, jsme se podívali, ne? Woo, kámo, co? Jak vám to tady může takhle všechno přeskakovat? OK. No. Jo. Tak tohle to jsem nechtěl udělat a tohle jsem se i tak trošičku obával, jelikož já jsem prostě trotl na tyhle ty přeskoky, nicméně, takže to třetí se všeho dobrého prostě na pohodu, jo, teďko už to bude v klidu, věřte tomu lidi, musím prostě dřív nebo později, no ne později to ne, musím dřív skákat, jo, tady to už jsem se teďko vyhnul, ok, počkej, teď to přeskoč, dobroš, tak teďko tady tudy, yes, woo, počkej, přes tohleto, tady tudy, ty kráso, hej, musím trošku zpomalit, jo, tady tu teďku musím po tom žebříku, dobrý, jsem tady a hop, nice, ty kráso, možná už tady bude východ, možná už tady bude východ, a je tady východ, oh, ok, mám tady helikoptéru, cože, a s tou helikoptérou já můžu má lítat, press here to play as a different hero, to zase určitě nebude fungovat jako minule, počkej, tak to chci vidět lidi, můžeme nastoupit, o těch helikoptér tady víc. Aha, OK. OK. Jsem v helikoptéře, ty kráso, a odlítám. Yes! You have escaped the prison! Woo! Hej, ale to je topka, jak máte prostě helikoptéru, s kterou můžete prostě jednou takhle prostě lítat. Hej, to je top! Hej, jak to se mi hrozně líbí, hej. To je fakt topka. S helikoptérou takhle, ty kráso, nice. Nice. OK lidi, takže tohle je Actigirl. S tou Actigirl to teda bylo celkem jakože jednoduchý, abych se přiznal. Nečekal jsem, že to bude takhle jednoduchý. A osobně jsem celkem rád, jakože to bylo jednoduchý. Kdyby to bylo nějaký těžší, tak by to nebylo moc dobrý. Nicméně teďko se ale vrhneme na Poseidona.
Takže mi dejte lidi minutku, ani mi musíte dát minutku, já to tady střihnu a dáme si tady Poseidona, protože já ten svět teda musím znova resetovat. Tak jo, jsme momentálně teďko tady, teďko už nemáme se ty schopnosti, furt mám ještě Actigirl, ale teďko si teda jdeme dát konečně Poseidona. Wow, ok, dostal jsem už dokonce i trojzubec, ale ještě předtím samozřejmě si zase musíme vyměnit skin. Tady máme Poseidona, máme ho tam rovnou přichystanýho, ukažte jak vypadá, ještě s tím s jeho krásným oblekem, fakt vypadá super, je takhle, aby se přiznal ten super hrdina. No, jaký jsou jeho schopnosti? Ok, počkej, tipy, jasně, mám teda pro tu barvu, jasný, a schopnosti můžeme teda dejchat pod vodou, to je super, můžeme házet náš super trident, počkej, to chci zkusit. Nepřijde mi, že bych ho mohl házet, ale nevadí. Vlečné lano. Možná až ve vodě ho můžeme házet, no já nevím. Ok, to propel yourself forward in water, ok. Ani držet to nemůžeme. Jo, až ve vodě, aha, tady to bylo, že můžeme ve vodě jakoby se dostávat jakoby rychlejc někam. No to bude zajímavý, takže to jsem docela to zvědavej na tyhle ty jeho schopnosti a jak tenhle ten jeho únik z tohohle prejznu v podstatě bude vypadat. Máme se na co těšit, takže jdeme teďko pomalu zase tam tím směrem. Problémem bude teďko to, že budeme muset teda sehnat tu páčku, protože buď budu muset jít zase nahoru, což mi se tam teda vůbec jako nechce, anebo ji budeme muset najít někde tady. Ale abych se přiznal, tady vůbec totálně nevím jako kde bych ji hledal, takže nejdřív to teda zkusíme tady prohledat, pokud bych ji tady teda náhodou úplně jako našel, tak by to bylo pecka. Vypadá to, že asi jako to tady najdu, takže nevím. A když tak půjdeme nahoru, no, ale počkej, ještě to zkusíme schválit. Už můžeme teda dejchat pod vodou a počkej, úplně se najednou jinak úplně chová, ne? Pecka. Zatím tady teda jsem nic nenašel, co třeba tady dole, tady podle mě jaký nic nebude. I když, máme tady páku, dobře. Takže páka tady teda nakonec byla. Počkej, byla své, díky. Na co to teda máme dát? Place the lever on wool to open the sewer shaft. Kde se to otevřelo? Nevím, kde se to otevřelo. Počkej. Neotevřelo se to? Jo, se to otevřelo tady. OK, takže tady tudy teda můžeme teda teďkom tady projít. Woo, OK, dostali jsme se kam? Vůbec totálně nevím kam, tady tu teďko projít nemůžeme, takže to jsme celkem jakože v loji. Ne, neříkejte mi, že já to musím teďko prostě vyskočit jako delfín. Jako vážně, to je to nejhorší, co já prostě jsem, když jasně já to chápu, já mám asi ten trojzubec, že jo? Hele, pum, OK, tak to je docela pecka. Tak to se mi jako líbí, kam teďko, máme teda zvolit teda nějakou cestu. Já se tam teda musím trefit, OK, počkej, ne, vlez tam. Vyplav tam, tak, vyplav tam, no, pecka. Jen teďko, abych sem zvolil správnou cestu, o to jde, ty kráso. Já jen doufám, že jsem tu správnou trasu jako zvolil, počkej, tady tu ani nemůžu, už můžu projít. Dobroš, kam jsme se to dostali? Fíha, OK. Co máme tady dole? Ty já tady vůbec nic nevidím, ty je hrozný, ty kráso. Počkej, jak vypadám. Je klasika, když prostě normálně plavete v Minecraftu. Ale ty jo, hej fuck, já nevím kam jdem lidi jo. Wow, jak jsem si tady dal ten boost. Na féra nevím kam vůbec jdeme. Ale prostě jdu furt rovně jo. A doufám, že mi tady něco jakoby potká, co bychom. No kam bychom vlastně mohli, hej. Prosím. Něco mi tady dej, kámo, nějaký indicie, něco. No mám jít nahoru? Nahoru ani nemůžu, ty kráso, to je zajímavý. Kudy mám jít, ty kráso? Hlavně bych si možná mohl dát větší render distance, nebo já nevím, jestli to je prostě, vlastně tady na tom render distance se nastavovat nedá vůbec. To jsem úplně totálně zapomněl. Kámo, já jsem úplně ztracenej. Já jsem totál ztracenej, vůbec nevím, ty kráso, kam mám jít. Já možná půjdu takhle hezky, když tady máme. Máme tady vzduch, paráda.
Pokračujeme furt správným směrem, což je teda dobrý. Že to v podstatě nějaká jeskyně, která nás dostane úplně totálně někam a vůbec nevím jako kam, jo, ale... Uvidíme, počkej, ukaž to. Jo, furt jdeme správně. Možná bych vždycky jak mohl nakouknout, jestli jako správně, tady se nám teďko zase rozdvojuje. To je jako kudy si mám sakra vybrat cestu, to jako nevím, no. Vystáváme boostíka a pokračujeme dál. Oh! You escaped the prison! Paráda! Takže jsem šel teda správnou cestou, za což já jsem teda hrozně rád. A my tady máme teďko takovouhle loď, jo. No tak to počkej, to asi určitě vezmu a... Oh! Nice! A zase ta hlava je nějaká bagnutá. Oh, nevadí. Ale loď vypadá taky suprově. Můžeme s ní jezdit, paráda. Můžeme krásně odjet tady z této podělané věznice. No nicméně lidi, takže takhle jo, takhle jsme utekli teda s dalšíma dvouma superhrdinama. Já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte like. A můžeme napsat do komentářů, jak se vám líbila tahle ta mapa celkově, protože jsme na to natočili dvě videjka, kde jsme teda utekli se všema těma superhrdinama. Podle mě, co asi se mi nejvíc líbilo, jaký se mi asi nejvíc líbil superhrdina, tak byl asi ten Explode, protože samozřejmě má ohnivý schopnosti a to se mi hrozně líbí, hej. Ale jo, chtěl bych, abyste mi tam napsali, jaký se vám líbil asi nejvíc. Takže asi tak, my se uvidíme někdy příště u dalšího videjka a zatím se mějte. Tak jo, čus.